Jdete dnes na velkou, madam? Ne, jen musím čurat. Dobře, ukažte, musím se vám kouknout do prdele. Nemůžete toto trochu urychlit? Chce se mi strašně srát a požaduju přístup na hajza. Hned teď! Fajn, nevadí, když vám osahám koule, pane? Co jo, to vadí? Co kdybych vám osahal koule já? Tak hotovo. Dobře, pane, jen vám musím zkontrolovat prdel. Nepotřebuju, abyste mi utírala prdel, jsem dospělý chlap. Ano, jste velký kluk, vidíte, pane. Jo, jsem velký kluk. Opravdu, pane? Jsem velký kluk. Podle toho seru.